by vás uměli zásadně chodit na všechny koncerty, ne tedy jenom na naše, ale na filharmonii, na rozhlas, protože si myslím, že to je strašně důležité, ale naše sezona 11-12 se domnívám, že je velice pestrá, zajímavá. Já osobně z koncertu, které diriguji, se dosti těším na Mahlerovu píseň o zemi a v celém programu si myslím, pro mne je taková perlička jedna, která je velice náročná, to je provedení opery Béla Bartóka Modrovousův hrad. A je to kombinované ještě s dílem Oliviera Messiaena Trois petites liturgies. Je to odvážné, ale je to překrásné. Já, kdybych takový program na plakátě viděl, abych tam strašně utíkal. Srdečně zvu. Já jsem u FOKu před 25 lety začínala svoji koncertní kariéru s panem dirigentem Bělohlávkem, Somrovou vokální symfonii. Já na to mám obrovské vzpomínky, protože vlastně FOK je pro mě odrazový můstek mé koncertní činnosti ve světě. FOK vždycky pro mě znamenal vysokou kvalitu. Já tam vlastně dělám s ním jednou víc, jednou míň, ale už 25 let, a ať už to bylo s Bělohlávkem, s Peškem, s Delogu, s Petrem Altrichterem, vždycky to byla velice příjemná spolupráce na vysoké úrovni. FOK byl vždycky zárukou kvality a vysoké dramaturgické úrovně a já si myslím, že na stejné úrovni bude probíhat i následující sezóna a doufám, že se můžu těšit na vaši návštěvu.